Tohle byla hrozně zajímavá kauza. Oni mě pozvali na tu školu. Telefonovali mi z Centra evropských studií při VŠE. Jestli bych nepřijal pozvání na jejich konferenci do panelu. A já jsem říkal, no pokud vám nevadí, že jsem ze strany svobodných občanů, vím, že někdy školy jako trvají na tom, že tam napíšou třeba, že Petr Mach přednáší na VŠM nebo tak. A oni řekli, ne, to nám nevadí. A já jsem řekl, fajn, domluvím. Druhý den mě poslal ten pan Abraham dopis, kde mě píše, že děkuje za to, že jsem přijal to pozvání a že mě potvrzuje jako hlavního řečníka v panelu o euru a tak dále. A poslal mi program té konference. Tak jsem si to dal do diáře, že jsem ve 12.30 měl být hlavní řečník v tom panelu. A občas jsem tak jako kouknul, protože si takhle řídím ten diář vždycky, jako vím, kdy mi nějaká akce navazuje. A furt jsem neviděl na tom jejich webu, že ta akce jako je zveřejněná. Tak jsem si říkal, kdo ví, co je, a volal jsem jim. Jenže oni zřejmě byli ve fázi, že vymýšleli nějakou výmluvu. A kdybych byl bývalý nevolal a den počkal, tak mě pravděpodobně přijde nějaký dopis typu pane Mach, moc se omlouváme, ale my jsme to kapacitně nějak špatně nějaká komunikace tady proběhla a my vás rádi uvidíme na nějaký příští konferenci. Jenže to se nestalo. Já jsem jim volal iniciativně a oni mě řekli, hleďte, máme průšvih, Konrad Adler nám řekl, že když tam budete vy, oni nám zrušejí finance. A já jsem říkal, no tak to chápu, že asi dáte přednost Konradovi. A vzal jsem to jako na vědomí a jenom na našem webu jsem udělal tak jako jízlivě to škrtnutí. No a pak mě volal člověk, šéf kanceláře od prezidenta a říkal mě, Petře, je to pravda, jako že škrtli tu tvoji účast kvůli tomu, že by to jinak nebyli ochotní podpořit? A já jsem popsal, jak to proběhlo a říkal jsem, a jak to pan prezident ví? A ten Martin mě říkal, no on se to nějak dozvěděl z monitoringu. Tak jsem říkal, pan prezident buď to chodí na náš web, nebo na Facebook, to asi ne. Tak mu to zřejmě do nějakého svodky tisku podstrčili. A tak jsem to jenom popsal a nečekal jsem, že to bude mít nějaký další vývoj. Pan prezident si to ještě potvrdil od dalšího zdroje z toho Centra evropských studií, jinak by s tím nevyšel takhle ven. A napsal ostrý dopis, který jste asi četli. Tak ostrý, že to zaujalo i německá média. Mimochodem, já mám teď spoustu žádostí o přátelství na Facebooku z Německa.